Hello, job interview and top 10 interview questions. A tento týden se bavíme o pracovním pohovoru v angličtině a o 10 nejčastějších otázkách, které vás můžou potkat na takovém pracovním pohovoru. Tyto otázky jsou použitelné nejenom v angličtině, respektive abyste byli připraveni na jejich odpovědi, ale také v češtině. A pojďme na to. Dneska máme otázku 7 a 8 a budeme se bavit o silných a slabých stránkách. Jo. Skoro každý personalista nebo kdo vás nabírá, vlastně se ptá na tyto otázky. Buďte připraveni. So, what is your greatest strength? Jaká je vaše největší, vlastně nejsilnější silná stránka, nejdůležitější silná stránka? A na co se vlastně ptá ten personalista nebo ten, kdo vede pohovor? Are you well qualified for the position? A ptá se vlastně na to, jestli jste opravdu dobře připravení nebo kvalifikovaný, nejlépe kvalifikovaný na tu danou pozici. To znamená, opět to souvisí hodně s takovým tím přehledem toho job description, toho inzerátu, té konkrétní pozice, abyste věděli, co je tam jako vypíchnutého nejdůležitějšího a napasovali to na nějaké svoje skills, na nějaké svoje dovednosti, vlastnosti a zmínili to. Stačí zmínit jednu opravdu jako silnou stránku, která se hodí k té pozici. Be specific. Be specific znamená buďte specifický. Není nic horšího, než když začnete hodně obecně prostě povídat o tom, jaké prostě máte silné stránky a vyjmenovávat jednu po druhé. To je hloupost. Vyberte si prostě opravdu 1, 2 svoje silné stránky nebo jednu, úplně prostě tu nejvíc, ve které se cítíte opravdu jako dobře a která má nějaký vztah k té pozici, o kterou se ucházíte a jmenujte ji. Takže buďte specifičtí, be specific. Show it, use examples. Co to znamená? Show it, jako ukažte to, použijte příklady. Takže lépe, než to vlastně říct, jakože mojí silnou stránkou jsou třeba perfektní organizační dovednosti, tak to ukažte na nějakém příkladu ze své historie. Když jste třeba studovali, tak to prostě jako řekněte, no jako studentka jsem organizovala pravidelné plesy nebo majálesy. A pro, 200, 300, 400 tisíc lidí. Nebo jsem byla spoluautorkou nějakého časopisu studentského. Jo, a dokázala jsem prostě dát lidi dohromady a přimět je k tomu, aby vlastně jsme dali každý měsíc dohromady jedno číslo toho časopisu. Pokud máte samozřejmě profesní zkušenosti, určitě je zmíňte příklady vašich opravdu silných stránek. Jak jste třeba nějakou situaci díky své silné stránce vyřešili, jak se vám to povedlo vyřešit. Speak about what you want to say. Pokud jako skutečně vás tato otázka nějakým způsobem úplně jako dostává do kolen, tak si zkuste tu otázku přebrat tak, že můžete vlastně, pokud padne tato otázka, mluvit o tom, co chcete říct. Co vlastně ještě dosud na tom pohovoru nepadlo a co chcete říct, protože to má velkou relevanci, velký vlastně dopad pozitivní na to, aby vy jste třeba na sebe upozornili jako na vhodného kandidáta, který prostě tu práci chce dostat. Jo, tak to vemte takto. 8. otázka. What is your greatest weakness? Tak samozřejmě to následovalo úplně jasně. Musí to tam být. Jaká je vaše největší slabost nebo slabá stránka? Ano, tyto otázky opravdu padají, jako skutečně reálně na pohovorech padají. Are you well qualified for the position? Co vlastně zjišťuje tady tou otázkou? Opět, zjišťuje, jestli skutečně jste dobře kvalifikovaný, jestli jste tím vhodným kandidátem na tu pozici. Každý máme slabosti, každý máme nějaké slabé stránky. Není to o tom vlastně říct, nemám vůbec žádné slabé stránky. Zkuste vypíchnout jednu věc, jednu skill, nějakou prostě dovednost nebo nedovednost, řekněme, kterou úplně neumíte jako dobře. Nebo nějaká vlastnost, kterou jako nevnímáte úplně jako pozitivně, ale vlastně ve finále jako může být pozitivní.
Jo, snažte se spíš vyvarovat se toho, pokud se ucházíte o pozici, já nevím, třeba nějaké administrativní pracovnice nebo administrativního pracovníka, kde je potřeba mít všechno zorganizované a do detailu prostě přehledně udělané, tak neříkejte, že máte slabou stránku, že jste totálně dezorientovaný v nějaké organizaci papíru. Skutečně to nebude vaše výhoda, ani ta upřímnost. Takže zmíňte něco and keep it positive. Jo? Udržujte to opravdu pozitivní. To znamená, že zmíňte něco a řekněte I work on it. Pracuji na tom. Jo? So that you really keep it positive. Fakt to udržujte jako pozitivní a řekněte, že jste si toho vědomí a že prostě na tom pracujete, na odstranění vlastně tady té slabé stránky. Ale něco změňte.